Zdarec! Ahoj! Takže teď pro vás točíme vlog, kterým bychom se vám chtěli omluvit, protože bylo hodně práce, málo času a nestíhali jsme natáčet videa. Ale teď bychom se k tomu chtěli začít věnovat úplně naplno, takže bychom se domluvili, že vždycky v pátek, sobotu jsme natočili nějaký video a třeba v úterý nebo ve středu už by tam bylo, takže se můžete určitě kouknout. Máme pro vás připravený šprckovou challenge, co chtěl jeden kámoš, jakoby hry, jestli znáte hru Nikdy jsem, hádej kdo a takovýhle. A prostě budeme se Myslela jsi, nikdy bych neudělal, a jestli jo, tak něco. Přesně tak. A prostě máme pár lidí, kteří nás odsuzujou, což je normální a setkávají se s tím i v běžném životě. Asi někdy viděl youtubery. A prostě tak no. Takže jo, a pak ještě budeme měnit jméno, takže abyste se jako nedivili. No, prostě nás tady spamujou auta, jako jo. A mrtě se nám tleměj. Takže docela vtipný. Myslíš si, jaký tady dementi jsou, víte? To je normální. Na debily. No, takže tímto videem se s vámi loučíme a hnedka budeme tačit další, aby se tam teda něco mělo, jo? Takže ahoj, Frank. Zdarec.